Od konce měsíce října jsou z důvodu rekonstrukce uzavřeny přístupové rampy na Hostibejk. Kralupská společnost Pontaco zahájila renovaci jarníkových schodů bouracími pracemi. Jako první se začala opravovat serpentinová rampa na pylonu. Ta se musí částečně zbourat, protože jsme zjistili, nebo statickým posudkem bylo zjištěno, že ta deska je ve špatném stavu, protože jak na to neustále prší, zatéká do toho, takže ta výstuž je skorodovaná, takže tam bude provedena úprava té rampy celé, toho spodního schodiště a nové zábradlí. Tyto práce by měly být dokončeny do konce roku, nejpozději však na jaře roku příštího, a to v závislosti na počasí nadcházející zimy. Po dobu rekonstrukce se na Hostibejk dostanete schodištěm, které vede z Přemyslovy ulice. Původně bylo v plánu opravit pouze chodník pod terasami. Studii pro město zpracovala architektka Tereza Kaňková. Jenže když se začal zpracovávat projekt, tak se přišlo na to, že ta betonová rampa, co jde od spoda, je ve špatném stavu. Takže se samozřejmě to rozrostlo nejenom na úpravu teda té spodní zpevněné plochy plus teda nějakých venkovních úprav, ale v podstatě na celé schodiště až od spoda až teda nahoru k hospodě nebo k restauraci Hostibejk. Náklady na první část rekonstrukce jsou vyčísleny na zhruba 2 miliony korun. Součástí oprav je i renovace veřejného osvětlení. V samostatné akci nebo v té druhé etapě by měl přijít tam ten okrasný prvek, který navrhla paní Kaňková nebo slečna Kaňková, což je teda altán, který by měl být ve tvaru stolu a vedle toho taková velká dřevěná židle. Po dobu rekonstrukce tedy dbejte zvýšené opatrnosti, k návštěvě Hostibejku využijte jiné přístupové cesty a nevstupujte do zákazem vyhrazených míst. Samotná rekonstrukce jarníkových schodů proběhne až v další etapě prací. Pro Kralupské televizní zpravodajství Radka Holeštová.